Znovu vykolo po 5 minutách. Ruce nahoru. Už mají oba borci za sebou 2 vítězství, třetí zápas prova. Jdeme na to. Ruce nahoru. To je ono. Zvedák, Pepino, zvedák. Pojď do něj. Ozdržil od klece. To je ono. Dejchej hlavně. Pořádný. Střílej to s tělem. Hlavně hlídej pozici. Dejchej. Jednotlivý, podrž ruku. Hlídej pozici, nenech se vymostovat, nenech se vymostovat. Nenech se vymostovat. Rozplásni se dolů. Hlavu dolů, Pepino. Co? Pepino, dejchej. Dejchej, ruce nahoru. Hele, ruce nahoru rvi. Ne. Dostal bod dolů jenom, ukázal bod dolů. To je všechno. Šel si do strhu, hrval jsi ho ty, zkus to ještě. Nevypouštěj, to vůbec na to nemyslí. Na to vůbec nemyslí, že má... Hele, ruce nahoru a pojď hned od začátku. To svoje, pojď, nepřestávej. A ruce nahoru hned. Vost. Pojď balans, Pepino. Pojď, vytoj se nahoru. To je škoda takhle to pouštět. Toď se mu tam, přetoč to. Jo, výborný. Dostaneš tu hlavu z toho. Trhni mu ty rukama si pomoct, rukama mu to strhávej. Rukama, Pepo, rukama. Vytáhni levou ruku. Dobrý. Super, ale. Pojď, dejchej, Pepino, dejchej. Tak, máme za sebou finále do 77 kilogramů. A vítězí Václav Holta, Plzeň. To je jak kámo. Pak se snaží dostat víc, větší. Ale hlavně